Dobrý den, vítejte v EUBALI Akademii. Dnešním tématem jsou ekologické obaly a udržitelnost balení. Proto zde vítáme pana Ladislava Horčičku, což je soudní znalec v oboru obaly a balení. A hlavně je to zakladatel naší společnosti ServiceBal, a to znamená, že je zakladatel e-shopu eubali.cz. A začněme trochu teoreticky. Co to vlastně je ta udržitelnost? Co to jsou vlastně ty ekologické obaly? Ekologické obaly a udržitelnost, to je příběh, který začíná v lese. Když se z jednotlivých stromů vyrábí papír a díky dobře obhospodařovaným lesům dochází k pohlcování oxidu uhličitého. Díky recyklaci papíru a cirkulární ekonomice se papír až 9krát může recyklovat. Díky tomu je to materiál s velmi nízkou uhlíkovou stopou. A papír je v přírodě rozložitelný, bez nějakých chemických nežádoucích vlivů a opět jeho rozložení vzniká nová dřevní hmota. Já vím, že vaším favoritem pro výrobu ekologických obalů je vlnitá lepenka, která se právě z papíru vyrábí. Ale proč? V čem je tak skvělá? Vlnitá lepenka je fantastický materiál z toho důvodu, že je velmi lehká, zároveň je pevná, díky různé tvarovatelnosti a formovatelnosti se z ní dá vyrábět velmi mnoho různých fixačních materiálů, různých fixací do obalu a zároveň se dá použít na vnější obal obalů, krabic a se jich dobře potiskovat a zároveň se dá dobře zpracovávat. No ale co cena? Nejsou třeba plasty levnější? Ve srovnání s konkurenčními materiály, jako je dřevo, plná lepenka nebo plast, je vlnitá lepenka zdaleka nejlevnější. Dobře, pojďme teď trochu konkrétněji. Představme si, že jsem malý e-shop a scháním ekologický obal. Jaký si mám vybrat? Na e-shopu si vyberte obal podle velikosti, jakou potřebujete. A v případě, že chcete rychle balit, tak vám můžeme nabídnout Speedbox, který během 1 vteřiny složíte a během 2 vteřiny zalepíte lepící páskou. V případě, že se vám ten obsah nebo zákazníkovi se ten obsah nebude líbit, tak ho můžete vrátit a použít druhou lepící pásku, která je integrovanou součástí tohoto obalu. No a co vevnitř obalu, aby se zboží nepotlouklo? To stejně musím obmotat všechno do bublinkové folie, nebo ne? Dnes existuje papírová alternativa, která plně nahrazuje funkčnost bublinkové folie a je z papíru. A nebo můžete použít síť z vlnité lepenky, která velmi dobře chrání před nárazem. V případě, že potřebujete produktivní balení, tak můžete využít systémy PetPack anebo Airwave, které jsou velmi produktivní pro větší množství obalů. No a ty sáčky, co tady máme na stole, ty jsou dobré k čemu? Tenhle ten sáček je naplněn vlnitou lepenkou a velmi dobře slouží jako ekologická fixace v obalech buď proti nárazům, anebo vyplnění volného místa. Takže je to v podstatě docela jednoduché. Takže jestli chcete balit ekologicky, navštivte náš e-shop eubali.cz a určitě si vyberete. A když náhodou nebudete vědět, co je pro vás nejvýhodnější, jaký obal použít, poradí vám určitě náš zákaznický servis.